Jsou v Turnově domy, které ve svých útrobách skrývají stopy pohnutých životů našich předků. Jedním z nich je dům známý jako Kniha u Jizery. Z něj se však odvíjel za prvé Československé republiky významný příběh našeho motorismu. Psal jej ve 30. letech minulého století mladý český automobilový závodník Jiří Kristián Lobkowicz. Ve vozech Bugatti dosahoval na evropských okruzích slavných vítězství. Uctění této zapadlé historie Turnova vystavili přímo v atriu Lobkowitzova rodného domu nejdražší Bugatti vůz ze sbírky Národního technického muzea v Praze. Exponát v hodnotě mnoha desítek milionů korun hlídali po celý den policisté. Bugatti 51 z roku 1931 je od roku 1956 v Národním technickém muzeu, kdy se podařilo tento vůz zakoupit za tehdejších 10 000 korun. Dokonce soudruzi tenkrát byli tak přísní, aby ten majitel, který ty peníze má dostat, tak aby si příliš nemohl vyskakovat z kopítka, tak mu ty peníze propláceli během 2 let, takže jeden rok dostal 5 000 a pak dostal dalších 5 000. Kus patří mezi klenot naší automobilové sbírky. Mnohamilionová veteránská auta značky Bugatti přijela na turnovské nábřeží Jizery na počest odhalení pamětní desky, která bude připomínat, že z tohoto turnovského domu se odvíjel příběh jednoho mladého odvážného muže, který na den přesně 22. května, ale před 82 lety v roce 1932 obětoval život v sedle Bugatky na berlínském okruhu Avus. Že dějepis nemusí být nutnou snužkou dat a událostí, napověděli besedy s turnovskými středoškoláky o jejich vrstevníkovi z minulého století.